Krásné dobré ráno, já vás moc vítám u mého nového videa a dnešní video bude, co jsem nesjedla. Dneska je den, kdy mám chuť na slanou snídani, takže si udělám toasty. Toasty si dělám tak, že si vezmu dva celozrnné toasty, tadyhle ty mám z Lidlu. Potom si vezmu kečup. Nemám tady bohužel akceňácký kečup, takže použiju tady ten Heinz. Jakoby jeho tam pomálu, pojďme si říct. A ten kečup si vždycky takhle rozmažu. Jenom na tom jednom plátku. Schválně mi dejte vědět, jestli si doma děláte jinak toasty. A dali byste mi třeba tip, jak to obzvláštnit, protože já miluju toasty. A ráda bych si udělala klidně občas i nějak jiný. Dneska je udělám trošičku jiný tím, že si vezmu červenou papriku, kterou si nakrájím na takový jemný, opravdu malinký kousičky. Já jsem totiž, když jsem byla na základce, tak jsem měla kamarádku a její maminka dělala opravdu úplně nejlepší toasty. Nechápu, prostě ty toasty byly totálně skvělý. No a vždycky v tom právě byla paprika, tak se to budu snažit napodobit. Já si dám jeden... Dva, takhle, tři plátky šunky a šunku používám tadyhle z tu krůtí prsní a pak si tam dám jeden plátek 30% ajdamu a to je tadyhle ten. Takhle mám toustík a teď si tam takhle všude dám tu papriku. A ona opravdu teda paprika, jak se to zapeče, tak ona pustí takovou tu její chuť. A je to hrozně dobrý. Teď si to tady jenom to dám do toustáku. Abych se ještě doplnila nějaký bílkoviny, tak si jdu oškrábat, prostě voloupat vajíčko, který jsem si včera uvařila. Vidíte, že já to jedu pořád, já si opravdu furt vařím vajíčka, abych pak měla prostě, když mám chuť, a tak abych to měla po ruce a plus je to právě úplně skvělý, když si chcete doplnit nějaký bílkoviny. Kafíčko už mám hotový, tady jsem si udělala vodu s citrónem, kterou si občas dávám ráno, tak třeba v obden, protože za prvý mi přijde, že mě to docela probudí a za druhý takhle do sebe dostanu vitamin C. A tady dnes už máme toustík, jedno vajíčko a zbytek té paprky, který se mi už nevešel dovnitř, takže dobrou chuť! Já se jdu tady pro mátu, ale ukážu vám i naše krásné rajčátka, tady máme bazalku a tam jsou zase rajčata. A pak tamhle na úplně druhé straně, tak tam mám mega koriandru, ale já vám ho ukážu, protože je fakt skvělý. Takže naše bylinky pokračují. Tady je tymián, tam jsou jahůdky, tady máme pažitku, petrželka, tamhle je meduňka, tohle je majoránka, tady nám běží pes, no pes běží. tady máme zase petrželku, tohle je prostě nás můj koriandr, jako extrémně vyrostl nahoru, musím si ho teď už vzít nějak jako ostříhat, protože je hrozně vysoký naproti všem těm bylinkám, jako, a to byl stejně vysoký, jo? Takže nechápu. Tady vzadu máme libeček, který naprosto miluju, pak tady máme salát, meduňka, tadyhle to je angrešť, šalvěj tady máme. Tady jsou všude jahody a saláty, brambory a tam dole jsou kedlubny, jahody, fazole, tamhle je křen. No máme toho požehnaně teda, ale já jakoby co miluju teda na tom jako mít barák, tak jsou to ty bylinky a to, že to prostě máte hned tady, vyjdete ven a máte to. No a já vám teď chci ukázat jeden drink, na který budeme potřebovat mátu. Tohle nám bude stačit a jdeme na to. Jinak dneska je úplně nádherně, takže dneska budeme právě si dělat i drink. Mátu si nakrájím, jenom takhle jemně. A teď si vezmu tady ten nádherný meloun a vydlabu si tak čtvrtku. Vezmu tady dnes to dělátko na citron a pěkně si tam dám ještě citronovou šťávu.
Já jsem se na tady na se svoje smutíčka teď pořídila nově Nutribullet. Je to zase od značky Delimano. Vy už víte, že už od nich mám i tu horkosušnou fritézu, kterou prostě naprosto miluju a strašně mi to pomáhá v tady na té cestě za nějakým hubenějším já. Tak jsem si chtěla pořídit i tady na se Nutribullet. Já vám takhle rovnou ukážu krabici. Vypadá to takto. A tu jsem si nechala jenom kvůli tomu, abych vám to ukázala. Já se to teda teď jdu dodělat. Všechno tam mám, přidám tam trošičku vody. Nevím, kolik vody pustí ten melon. Ono to jednou tak, jednou tak, takže dám tam trošičku vody a uvidíme podle toho, kolik to pustí, tak když tak dolijeme. Tady vidíte, kolik jsem dolila vody. Teď přidám tady jedno stovíčko, který je rovnou se sekáčkem. A takhle to otočím a teď to dám do toho mixéru. A jenom takhle zatlačíte. Teď vyndáme. Těším se moc. Já jsem úplně natěšená, protože dneska je takový horko venku, že se úplně těším. Ježiš, ta máta v tom. Vidíte tu pěnu, jak je to úplně napěně. Oh my god. To je tak dobré. Příště bych tam možná dala ještě kostky ledu, ať je to opravdu vychlazení. Ale ten melon s tou mátou a s tím citronem, aby to zase nebylo jako jenom, tam by vlastně vévodil jakoby hodně ten melon a bylo by to taky hodně celý sladký, ale s tím citronem to má i takovou jakoby svěžest. Tohle je vlastně to tělo a ta jedna do toho dáváte ty věci. A teď si všimněte naproti mně, je to prostě hrozně maličký. Já sice jsem teď doma, ale tohle si beru sebou do garzonky a já prostě mám problém s tím místem, prostě garzonka, jo? Takže já nemůžu mít žádný prostě velký mixér s velkýma nádobama a něco takového. Prostě tady nos je pro mě úplně ideální. Používám to hojně a je to skvělý a fakt bych to doporučila úplně stejně jako tu horkozušnou troubu. Jelikož i minule jsem pro vás vyprosila slovový kód, tak i tentokrát ten slovový kód bude a je to 10% slovový kód a já vám dolů do popisku dám odkazy, ať rovnou jakoby můžete kliknout a nemusíte to hledat. A ten slovový kód je HELLLUNO10 a máte to vlastně na všechno. Vím, že mi paní ještě psala, že od 14.6. tam mají ještě jakoby velký slevy. A tady ten Nutribullet stojí prosím vás jenom 899 korun, což je jako na to, že jak je to univerzální, mi to přijde totálně dobrá cena. Plus na to máte ještě ten slevový kód a mají tam teď různé jako akce a platí to úplně na všechno. Pokud ještě nemáte tu horkovzdušnou fritézu, tak to použijte klidně na to. Já ji miluju, je nejlepší a dolů do popisku vám to dám. A teď se jdeme vrhnout na oběd. Ukážu vám můj nejoblíbenější oběd, když je teplo. První, co oběru, tak si dáme uvařit rýži. Já používám jasmínovou, takže nemá dám vařit vodu a uvařím si rýži. Teď si vezmu kuřecí maso a nakrájím ho na takový větší plátky. Tak, kuřecí maso mám takhle hotový a teď si na něj nastříkám olivový olej. Přidám tohle grilovací koření, který je bez soli. A teď si to pěkně osolíme. Přidám pánvičku tady, já jsem to totiž měla na váze, abych to měla hezky zvážený. Tak a teď si tady zapnu plotnu, přikryju si to takhle krásně poklečkou. Tady ten koriandr si nechám pak nahoru na tu rýži, si to pěkně posypu, ať to mám krásnou zelenou barvu a hlavně to bude chutnat úplně skvěle. A poslední věc, kterou teď musím udělat, tak si udělám klasický šupský salát, takže okurka, rajče, paprika. Nevím, jestli máme doma nějaký salát, ale když tak tam dám prostě ještě balkán. Já si jdu udělat klasický salát, který vám asi úplně jako ukazovat nebudu. Prostě udělejte si salát, jaký máte rádi. My ho máme rádi normálně s tím balkánem. Takže mám hotovou, kuřecí maso taky, vypadá to naprosto úžasně. A teď počkám na mamku, až mi přijde, jinak salátek, ten mám kde, ten mám kde, ten mám tady. Ten už mám taky hotovej. A vlastně ten balkán já si tam dávám až potom, kvůli tomu, že se chci taky zvážit, takže pak si vlastně ten šopák z toho udělám až na poslední chvíli. A ten koriandr přijde až nakonec na tu rýži. A takhle vypadá ten oběd. Je tam to kuřecí masíčko, dala jsem si tam 50 gramů ještě cottage. Tady jsem si dala ten koriandr na rýži a tady mám ten šopský salát. A já se jdu v klidu sníst, takže dobrou chuť. Mám na to hroznou, hroznou chuť. A jdeme si to sníst ven. Tak já jsem zrovna venku, opaluju se, protože krásně, on to teda moc není vidět, ale hezky.
A takhle jsem si nakrájela půl kila, přesně to byla půl kila melounu a dala jsem si to do ledničky na 2 hodinky, abych to měla opravdu pořádně studený a už se moc těším, takže to je moje dnešní první část svačiny. Výborný. A jako taková druhá část mojí svačiny, a myslím si, že ještě něco padne, protože to jsou všechno jako hrozně nízkokalorické věci. A padne tady ten Nanook Twister a ten má, prosím vás, nějakých 76 kalorií. Nechápu, to je třeba Nanook mýho dětství. A hrozně se na ně těším, takže cheers! Tak já už jsem dostala hlad a mám zase chuť na toast. Mám hroznou chuť prostě... No na toast, jako na ten chleba, na hodně šunky. Jak jsem dneska měla všechno jako docela hodně nízkokalorický, tak se ještě můžu dát úplně v pohodě toast. Takže jdu na to. Zkusím to tentokrát sem dát to grilovací koření a nějakou jako prostě papriku, aby to bylo fakt takový dobroučký. Postup bude úplně stejný jako na snídaní, prostě si vezmu 2 toasty. Jeden toast si dám ketchup, 1 plátek 30% ajdamu a 4 plátky šunky. Vezmu si bílou papriku, kterou si umyju. To mi teď došlo, samozřejmě jsem zapomněla na to grilovací koření, takže počkej. Beru grilovací koření a teď si musím teda zvednout ten s tím se šunkou a posypat si ten ketchup tím kořením, aby to samozřejmě nám to koření na něčem drželo. A já si na to rovnou teda takhle poskládám tu papriku, máme to takhle a teď si na to dám ten ajdam se šunkou. Další chleba a dáme se to do toastovače. Toastík je hotovej, udělala jsem si ještě kávu, protože jsem dneska měla jenom jednu. Já si dám takhle na talíře, ať se mi to dobře nese. A jdeme. A ještě jeden snack jsem si dala a to jsem si koupila tady jeden 100% ovoce. A je to jahoda a vypadá to takhle, já si to tady odložím. Jsou to takovýhle ruličky a ty 2 mají kolem 50 kalorií. A jsou teda výborný. My jsme teď byli ještě s mamkou a se ségrou v nákupáku, takže potřebuji takovou rychlou večeři. A tady jsem se vykvrdlala 2 vajíčka, které teď budou na pánev, obry taková omeleta. Doprostřed omelety dám tady ten wrap, který mám z Actinu a vypadá takhle. Je super, že v tom je ještě protein a jsou opravdu docela nízkokalorický, takže super věc. A pak si na to dám hromadu šunky, trošku síra a já upřímně nevím, jestli jsem to, já si myslím, že už jsem to dávala sem, ale dám to ještě jednou, protože to je opravdu takové moje rychlé jídlo. Tam takhle přidám tu tortilu. Ještě vlastně, když to vajíčko je trošičku nahoře tekutý, ale už vidíte, že se takhle na okrajích dělá, takže jsem to tam přidala a takhle přelepila. Takhle tam přidám šunku a sýr a nechám, až se mi to roztačí. Takhle to vypadá, takže dobrou chuť a já jsem na večeřet. Já jsem si k tomu tady dala ještě kimči, což je vlastně nakládaná zelenina a taková pikantní. A tady už mám večeři, takže dobrou chuť. Mně už přijde, že se stává rutinou, ale opět jsem zapomněla ukončit tamto video. Já moc doufám, že se vám tady na to video líbilo. Tentokrát tam bylo docela hodně inspirace na jídla a chtěla jsem vám jenom říct, že se nebojte jíst víckrát za den. Já prostě, ono třeba, já jsem stříhala tady na ten vlog. A podle mě to vypadalo, že jsem prostě toho snědla opravdu hodně, ale všechny ty věci byly prostě nízkokalorický a tady vidíte, že vůbec to neznamená, že abyste hubli, tak že musíte jíst málo a nějaký malý porce, prostě to chce si najít v tom ten balance. A já moc doufám, že se vám tady na to video líbilo. A pokud se vám líbilo, tak určitě budu moc ráda za like, napište mi nějaký komentář, nějaký váš třeba postřeh, nebo mi hlavně mi napište, jak vy děláte ty toasty, to mě strašně zajímá. Nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu, kde jsem jako Helluno. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Ahoj!